Představte si situaci. Luxusní aukční síň v Londýně, sběratelé umění, lidé v oblecích, milionáři. Na stěně visí obraz, jednoduchý motiv, malá dívka a červený balón ve tvaru srdce. Kladívko aukcionáře dopadne na stůl. Prodáno. Za více než 1 milion liber. A pak se stane něco, co se v historii umění nikdy předtím nestalo. 5. října 2018, Londýn. Prestižní aukční dům Sotheby's. Na programu je večerní aukce moderního umění. A mezi obrazy visí také jedno dílo, které zná celý svět. Girl with Balloon. Jedna z nejikoničtějších prací street artisty Banksyho. Dívka natahující ruku po červeném balónu. Cena rychle roste. 800 000 liber, 900 000. A nakonec 1,04 milionu liber. Aukcionář udeří kladívkem. Prodáno. A v tu chvíli se ozve alarm. Z rámu obrazu začne vyjíždět plátno. Přímo do skrytého skartovacího mechanismu. Během několika sekund je polovina obrazu rozřezaná na proužky. Sál stichne. Někteří lidé se smějí, jiní jsou v šoku. Aukční síň vydává krátké prohlášení. Zdá se, že jsme právě byli Banksyováni. Byl to první případ v historii aukcí, kdy se umělecké dílo samo zničilo okamžitě po prodeji. Ale skutečný šok měl teprve přijít. Banksy je pravděpodobně nejslavnější umělec na světě. A přesto nikdo neví, kdo to je. Jeho kariéra začala v 90. letech v britském městě Bristol. Tehdy byl součástí graffiti scény. Rychle se ale stal něčím úplně jiným. Z graffiti umělce se stal globální fenomén. Jeho díla se objevují na zdech měst, na izraelské bezpečnostní bariéře, na budovách v Londýně, New Yorku nebo Paříži. A vždy nesou jasné poselství. Proti válce, proti kapitalismu, proti systému. Jedním z největších paradoxů je, že jeho díla, která často kritizují trh s uměním, se dnes prodávají za miliony. Banksy ale svou identitu nikdy nepotvrdil. Nejčastěji se spekuluje o muži jménem Robin Gunningham, který pochází z Bristolu. Jiné teorie tvrdí, že Banksy je kolektiv, nebo dokonce známý hudebník. Ale pravda, možná ji nikdy nebudeme znát. A právě to dělá z Banksyho legendu. Banksy vždy tvrdil jednu věc. Umění by nemělo patřit jen bohatým. Jeho práce vznikala na ulicích. Zdarma. Pro všechny. Ale pak se stalo něco zvláštního. Jeho graffiti začali lidé vyřezávat ze zdí. A prodávat. Za stovky tisíc dolarů. Najednou se z anti-establishmentového umění stal luxusní sběratelský artikl. Banksy tím byl fascinovaný. A možná i trochu pobavený. Jak může být umění proti systému? Součástí systému. A právě na tuto otázku měl Banksy připravenou odpověď. Po aukci Banksy zveřejnil video. Krátký film. Ukazuje, jak někdo v dílně instaluje skartovačku přímo do rámu obrazu. Mechanismus tam byl ukrytý roky. Čekal na jediný moment. Na okamžik, kdy bude obraz prodán. Banksy později napsal: Před pár lety jsem tajně zabudoval skartovačku do obrazu. Pro případ, že by se někdy objevil v aukci. Podle něj měl být obraz zcela zničen. Ale mechanismus se zasekl. A zničil jen polovinu. Ironie? To, co mělo být protestem proti trhu s uměním, se okamžitě stalo nejznámějším uměleckým dílem na světě. Obraz dostal nové jméno. Love is in the bin. A jeho hodnota dramaticky vzrostla. V roce 2021 se ten samý obraz objevil znovu v aukci. Tentokrát už jako legendární dílo. A cena? 25 milionů dolarů. To znamená, že Banksy vytvořil něco naprosto unikátního. Umělecké dílo, které se zrodilo svým vlastním zničením. A zároveň dokonale zesměšnil celý systém. Sběratelé chtěli Banksyho. Trh chtěl Banksyho. A Banksy si jim dal přesně to, co chtěli. Jen trochu jinak. Možná právě proto je Banksy víc než jen umělec. Je to provokatér, filozof. A možná největší troll v historii umění. Ať už je Banksy kdokoliv, jedno je jisté. Dokázal něco, co se v umění stává jen výjimečně.
Proměnil jeden moment v legendu. A možná někde právě teď plánuje další prank.